Ahoj, tak podařilo se mi sehnat reduktorový starter na 120, ale jelikož nevím, jestli funguje a chystám se za týden na dovolenou někam do Finska a tohle to chci vzít jako záložní starter, tak potřebuji vyzkoušet, jestli funguje. A to udělám tak, že vezmu normální autobaterii. Jsem si tady koupil v Tesku nějaký startovací kabely. Startera, jak vidíte, mám upnutý ve svěráku. No a zkusíme to připojit a zjistit, jestli funguje. No a klasicky minus někam na tělo toho startéru, plus dozadu tam, co se připoje, plus od baterky. A potom je tam tady tenhle ten kabílek, který já jsem si připojil dozadu mezi ty poly a teď škrtnu a měl by se to roztočit. A zdá se, že prodávající ze Slovenska mě prodal funkční startér. A to je všechno.